Budu tady hovořit o konkrétních faktech a o konkrétních číslech, která jasně ukáží, že právě kraje a naše hejtmani se od roku 2008 do roku 2012 stali posledním obranným valem před pravicovou destrukcí sociálního systému. Po úspěchu sociální demokracie v roce 2008 pravicová vláda tehdy Mirka Topolánka začala velmi významně přiškrcovat finanční toky od Ministerstva práce a sociálních věcí směrem do sociální oblasti na krajích. Postupně to do pádu jeho vlády v roce 2010 bylo 260 milionů korun. Nečasova vláda a především pak ministr Kalousek a ministr Drábek samozřejmě v tomto trendu pokračovali. V roce 2011 seškrtali dotaci z MPSV o dalších 533 milionů korun, v letošním roce o 1,7 miliardy korun. Celkem tak tedy sociální oblast od roku 2009 do roku 2012 na krajích přišla o neuvěřitelných 2,5 miliardy korun. K tomu bych potom tady měla samozřejmě graf. V kontextu těchto skutečností a uvedených jasných čísel si tady dovolím tvrdit, že přístup Topolánkovy a především pak Nečasovy vlády k sociální problematice na krajích se velmi razantně změnil od roku 2008. Pod pláštíkem úspor, strašákem řeckého bankrotu a údajné rozpočtové odpovědnosti si pravicové vlády de facto vyřizovaly účty se sociálně demokratickými vládami na krajích. Bohužel rukojmími se tak stávali občané v našich krajích. Já zde mohu, myslím, odpovědně konstatovat, že pokud by nebylo přístupu krajů, tak by dnes sociální systém byl v troskách. Já kandiduji na hejtmanku v Libereckém kraji a mojí velkou ambicí je dokázat vám, že sociální demokracie dělá sociální politiku tím správným směrem a že sociální služby jsou jednou z našich hlavních priorit. V našem kraji se nám podařilo i přes veškeré škrty nejenom udržet fungující síť poskytovatelů sociálních služeb, ale tuto síť také plně rozvinout. Aby celý sociální systém v Libereckém kraji fungoval, je potřeba každoročně částky zhruba 350 milionů korun. Od roku 2008, kdy tehdy pravicová vláda pravicovému kraji poskytla dotaci ve výši 294 milionů korun, se samozřejmě ta situace rok od roku razantně měnila. V letošním roce už nám vláda poskytla pouhých 202 milionů korun, a kraj tak musel ze svého rozpočtu dofinancovat sociální služby ve výši 150 milionů korun oproti původním 42 milionům z roku 2008. I přes tuto velkou finanční zátěž jsme v Libereckém kraji na sociální služby nerezignovali. Ba naopak, máme po Praze druhý největší podíl na financování sociálních služeb. V kraji máme 100 poskytovatelů sociálních služeb, kteří poskytují více jak 215 druhů těchto služeb. Zřizujeme 18 zařízení, které zajišťují více jak 80% lůžkové péče v kraji. V každém ze 4 okresů kraje jsme zafinancovali a otevřeli tzv. Rodinné pokoje pro lidi v terminálním stádiu života a jejich rodinné příslušníky. Také jsme zřídili grantový fond ve výši 1,5 milionu korun pro poskytovatele hospicové a paliativní péče, protože VZP bohužel tyto úkony neproplácejí. V plném proudu jsou také projekční a stavební přípravy na otevření kamenného hospice. Také bych se ráda velmi důrazně ohradila proti argumentaci ministra Kalouska ve smyslu, že sociální demokracie na krajích velmi významně nebo dramaticky ohrožuje čerpání peněz Evropské unie. Jenom v Libereckém kraji se podařilo právě z evropských dotací vyčerpat 280 milionů korun pro sociální služby, a před schválením je dalších 260 milionů korun. Myslím si, že právě i díky tomuto efektivnímu čerpání se řadě poskytovatelů sociálních služeb v Libereckém kraji podařilo svoji činnost dále udržovat. Toto je prosím jen takový malý výčet, zlomek argumentů toho, co se nám podařilo. A rádi bychom, jsme si zcela jistí, že po krajských volbách, po říjnových krajských volbách budeme moci pokračovat v tom nastaveném systému práce a budeme moci dále rozvíjet sociální služby ve všech krajích. A jaké jsou naše další vize? Prvořadé jsou pro nás samozřejmě finance. To chronické podfinancování sociálních služeb je v tuto chvíli kritické.
My se musíme velmi důrazně zasadit o to, aby byla zavedena povinnost jak státu, tak samosprávných celků financovat sociální služby. Musíme také zřídit víceletý systém financování sociálních služeb. Také nám přetrvávají nerovné podmínky financování jednotlivých zařízení sociálních služeb v krajích. My velmi usilujeme o převod financí z MPSV na kraje, protože ty samozřejmě nejlépe vědí, kam ty finance efektivně zacílit. My chceme, aby šly opravdu k těm potřebným, aby nedocházelo k jejich zneužívání. Co je pro nás důležité jako kraje, nesmíme připustit snižování rozpočtového určení daní a samozřejmě nadále pokračovat v úspěšném čerpání evropských dotací. Hned za financemi samozřejmě v závěsu jde legislativa. Tady navrhneme zákonodárnou iniciativou povinnost obcí vypracovávat střednědobé komunitní plány a také povinnost nebo odpovědnost jednotlivých obcí za poskytování sociálních služeb. Dalším krokem navrhneme samozřejmě propojení těch střednědobých komunitních plánů se systémem financování a dopracujeme zákonné podmínky poskytování dlouhodobé péče. A samozřejmě nadále budeme udržovat kvalitní a dostupnou fungující síť poskytovatelů sociálních služeb, které samozřejmě budeme obohacovat o nové trendy. Já bych v závěru velmi ráda zdůraznila, že vše má své hranice a mantinely. A kraje mají také své omezené finanční limity. A jestliže se bude v následujících letech pokračovat v tom nesmyslném škrtání, tak se sociální systém v celé republice zcela jistě zhroutí.